Vítám transformací fanoušky u dalšího videa. Dneska tady máme filmového skauta Elite One, nebo skautku, protože je to autobotka, která se transformuje v motorku. A je to skaut, takže transformace poměrně jednoduchá. Skauti, pro ty, co nevědí, tak jsou o něco menší než Deluxe. Jediný zajímavý, co tady má, je vlastně její zbraň, která se skládá tady vlastně z těch dolních vejfuků. Který se dají úplně rozebrat. A vlastně složíme z toho jakoby luk. A ještě po straně tyhle cty. Tak. A máme z toho luk pro Elite One. Nyní k transformaci motorky, no ještě než ji transformu, tak si prohlédneme, je takové hnědé barvy se stříbrnými částmi. Ty má autobotí symbol. Tuhle tu věc tady to můžeme dát pryč. A když jsme ji dali pryč, tak vlastně se tam tady objevila taková šílená díra, ve které je na konci taky vidět takový stříbrnočerný nebo takový stříbrnočerný autobotí symbol, tam je taky vidět. Hodně špatně, ale je tam. Transformace je, jak jsem říkal, celkem jednoduchá. Přední čumák takhle dáme a nohy na obou stranách dáme takhle. A teď tohle dáme jakoby dolů a nohy nahoru. Tady uvolníme ruce. Uvolnil si rozpolu sami tady to kolo. Máme taky dolů. Tady nám vyleze hlava. A uděláme dlaně. Nebo dlaně prsty, nebo co to má být. Ještě takhle protočíme. A teď je vidět, že jsou to opravdu malinkatý ruce, že jsou to takový prstíky. A to je Scout Elite One. Když se na ní podíváme, tak má modrý oči. Opět převládá hnědá a stříbrná. A luk se jí dá samozřejmě někam přidělat. Tady je taková díra na něj, že takhle ho sem přiděláte, luk je pomalu větší jak ona.
tenhle ten vlastně, to je ten chránič, nebo co to je, tak se samozřejmě může přicvaknout zpátky. Takhle. Že to je Elita One Transformers Movie Scout Autobot.